Čau, já jsem Pedro a vítám vás u takového prvního oficiálnějšího videa, který točím v rámci té soutěže o můj kanál, kterou jsem nedávno vyhlásil. Pokud byste náhodou vůbec nevěděli, o co jde a která bije, tak se 100% podívejte na ty videa, které jsem vydal, najdete je určitě na mém YouTube, ale ve zkratce někomu z vás dám svůj vedlejší YouTube kanál, který má aktuálně 100 000 odběratelů, což znamená, že je to pro vás šance teoreticky a případně se stát profi YouTuberem, pokud to budete dělat dobře, správně, pokud budete mít štěstí, pokud se to všechno povede, což samozřejmě není vůbec jistý, nedá se to garantovat, ale jako začátek mít 100 000 kanál si myslím, že je docela slušný, plus nějaký promo ode mě, takže ta výhra je podle mě fakt veliká, stojí za to se snažit a dneska se podíváme na některé soutěžní videa, které jste mi posílali. Ještě než se na to vrhneme, tak upozorním, že pravděpodobně dneska budu spíš ukazovat ty videa, které si myslím, že by úplně nebudou, nebo který si myslím, že úplně nebudou výherní. Budu ukazovat spíš ty videa, které přišly jako první a dost pravděpodobně tím pádem ty lidi si s tím nedali zas až takovou práci. A dost pravděpodobně si myslím, že ty lepší videa přijdou až později. Takže to video s těma lepšíma videama pravděpodobně ukážu až třeba příště. A dneska se vrhneme na ty první z nich. Takže já to nebudu okecávat a jdem na to. Tak tohle je první video pro představu, jenom jako který mi přišlo. Je to o tom, že si tady někdo hraje s tou kočkou. Není k tomu nic řečeného, není tam jediný slovo, je to prostě jenom tohle. Je to točený na výšku, což je samozřejmě pro YouTube formát retardovaný. To se dává na Instagram na výšku, ale ne na YouTube, nebo zatím to aktuálně není úplně OK. A není to správně udělané, není to podle těch regulí, které jsem říkal, není tam na začátku řečený, že tohle video v rámci té soutěže a proto já bych, i kdyby to bylo super top video, tak to nemůžu uznat, protože nemůžu prostě tím pádem vědět, že to tady ten člověk natočil přímo pro tu moji soutěž a že to není prostě video od někoho cizího. Takže bohužel. Já k tomu ještě dodám to, že ta zmínka na začátku toho videa je fakt důležitá, protože díky ní já poznám, že to video jste opravdu natáčeli vy a že ho tím pádem můžu použít. A byť tady bylo třeba docela pěkný video v rámci 3D tiskáren, který samozřejmě úplně není OK formát pro ten můj kanál a není to úplně asi věc, kterou bych jako považoval za výherní, tak já ho nemůžu ukázat, protože tam prostě nic takového nezaznělo. Je to cizojazyčný kanál a já tím pádem nemůžu vidět, jestli tady jakoby nekradu obsah někomu jinému, takže to nemůžu použít, takže dávejte si na to pozor a vždycky tam na začátku dávejte tu zmínku. Sestřih z hraní Brawl Stars, bez mluvení, bez ničeho. Vlastním k němu všechna práva a povoluji použití a jeho ukázku v hodnotícím videu. Krásně, je to tak jednoduchý. Je to nové video a dneska je to se čtyřkolkou. Mm-hmm. Stejná. Takže teď to vám ukážu periferně, nebo jak to mám říct, prostě, co to tu mám? Co to tu mám? Držák na pití, klíče. Jasně, OK. Forečky. Jasně, OK, no. Když pominu tu kvalitu toho videa jako obrazovou, tak minimálně musím pochválit to, že tam byla správně zmínka, že to mělo aspoň nějaký obsah, který se trošku blíží tomu, co bych chtěl třeba na tom svém kanále vidět, že to nebyl gameplay, takže i tak máte pochvalu, tyjo kluci. Na druhou stranu, tady to video není úplně kvalitativně dostatečně dobrý na to, abych někomu dal 100 000 kanál, nebo abych vám ho dal, protože ta kvalita, jako co se týče i toho střihu, editu a ta vizualizace prostě není zase tak dobrá. Jestli můžu poradit jednu věc, tak bych do toho videa určitě příště nerval tolik střihů na nějaký filmový hlášky a podobně a výbuchy, protože si myslím, že to dost potom kazí to video jako takový. A rozhodně bych použil víc úhlu záběru, protože mít vždycky tady jenom nějaký statický pohled na to, jak projedeš po nějaký cestě, je sice fajn, ale chtělo by to prostřinout i nějaký jako, já nevím, detaily, nebo případně proč se nepoužil ten záběr z té helmy, nechápu. No, to by to video hodně zvedlo. Škoda, no, škoda. Za dlouhých nocí, za dlouhých dní, každá chvíle nám spolu letí, však někdy se mi trochu ztrácíš z náručí. Tohle je upřímně fakt super, ta písnička je fakt dobrá, je to dobře natočený, je to dobře naspívaný, je to fakt hezký. Jediný, co je škoda, že to nemůžu zařadit jako soutěžní video právě proto, co jsem zmiňoval, že tam není ta zmínka na začátku, že to je nahraný před datem toho vydání toho mýho videa, což znamená, já nechci, abyste mi posílali videa, který jste někdy udělali, já chci, abyste udělali originální video tady pro tu soutěž. Na druhou stranu si myslím, že tady Klo si zaslouží obrovský shoutout tady v tom videu a myslím si, že pokud vás baví zpívání, muzika a podobné věci, tak se podívejte na ten její kanál, protože si myslím, že za to stojí. Rozhodně si zaslouží víc odběratelů a 100% tohle je fakt super práce. Pokud by něco takového bylo natočené v rámci tady té mojí soutěže, tak by to bylo úplně skvělý a super, ale to se nestalo, takže nemůžu tohle video zařadit, ale každopádně fakt skvělý, pochvala, chválím, super a doufám, že nějakým způsobem ti stoupnou odběratele, aspoň trošku maličku po tady tom videu. So many roads to go before the dawn.
OK. Musím říct, že tohle video je asi zatím skoro jedno z nejlepších, který přišlo. Což je poměrně smutný, protože ani to video není úplně jako topový, což sami asi pravděpodobně poznáte, ten edit je fakt jako divnej, chápu, že kluci mají asi omezený rozpočet a budget a i tak musím říct, že respekt za to minimálně, jak to natočili. Tohle je fakt dobrý. Tohle je upřímně fakt dobrý. Původně jsem si teda říkal, že už žádný video, který vlastně nemůžu zařadit do soutěže, nepustím. Ale tohle mě fakt baví. Na to, že je týpkovi 11 let, je to fakt hustý. Nevím, jestli tady ta písnička je jeho, nebo proč si nevybavuju, že by někdo takový hrál, jako, nebo nevybavuju si žádnou kapelu, od který bych ji slyšel, takže dost pravděpodobně to je jeho písnička. On mi i psal něco do e-mailu v tom stylu, že byl v Československu má talent, což já teda nevím, proč jsem ani jeden díl neviděl, ale každopádně věřím, že pokud tam takhle zahrál, tak si myslím, že se mohl dostat hodně daleko. Na druhou stranu tady to video opět nemůžu zařadit jako soutěžní video, protože právě za prvý tam nebyla ta zmínka na začátku a za druhý prostě bylo vydaný někdy x měsíců zpátky nebo x týdnů zpátky před tou soutěží, tím pádem to nejde, ale každopádně Samuel Richtář, pravděpodobně se bude jmenovat, určitě opět stejně jako Cleo, fakt jako shoutout, tohle to je fakt dobrý. A podle mě, i když se založí svůj vlastní kanál a bude tam něco podobného dělat, nějakou podobnou tvorbu, tak se prosadí sám i beze mě, takže určitě držím palce. Tohle musím říct, že mě fakt baví. Je to hlavně z toho důvodu, že to je konečně něco jiného, konečně něco, co jsme tady ještě neviděli a podle mě si nevybavuju žádného jako youtubera, který by něco takového natáčel, je to zajímavý obsah, je docela i dobře natočený, byť si myslím, že by stálo za to třeba vymyslet přesně zase opět to stejný trošku jiný úhly pohledu. Je tam buď jenom na záběr jako zezadu, což chápu, že nikdo nebude běhat před pistolí a natáčet, ale dá tam nějaký statický kamery někde, nebo třeba pohled ze zhora, když by to potom bylo procházení nějakým budiště nebo něco takového. Zamyslel bych se rozhodně nad tím editem toho videa, zamyslel bych se rozhodně nad tím natáčením toho videa jako takovým, aby to bylo trošku víc dynamický. Takhle je to hrozně takový, když se na to člověk kouká, tak je tam v podstatě, tady to je třeba pěkný záběr, ale víc to střídat. Jsou tam v podstatě jenom dva tady ty záběry a není to úplně tak zábavný. Myslím si, že by stálo za to tam někde položit GoPro třeba k těm terčům nebo něco takového. Myslím si, že by stálo za to použít třeba nějaký dron nebo tak. A rozhodně bych se zamyslel i nad tím, jestli by třeba tady k tomu formátu nesedělo i nějaká jako rozborka zbraně, ukázka zbraní, testování zbraní, hodnocení zbraní a obecně celý ten kanál zaměřit vlastně na zbraně jako takový. Dávalo by mi to velký smysl. Tohle video si ještě zkovám a je to z toho důvodu, že to je první video, který je nějakým způsobem fakt hezky zpracovaný, zajímavý, je to fakt o zajímavém nevšedním tématu, je to originální prostě věc a splňuje veškeré náležitosti a podmínky, který má. Nicméně moc mu úplně šancí nedávám upřímně, protože si myslím, že mi ještě přijde hromada jako fakt dobrých videí, které přijdou až později, ale na druhou stranu minimálně si myslím, že Luboš Sportshooter, nebo jak se jmenuje ten jeho kanál, si 100% taky zaslouží shoutout. Rozhodně se podívejte na ten jeho kanál, protože si myslím, že tady ten obsah je fakt zajímavý a že za to stojí. Takže doufám, že minimálně nějakým způsobem stoupnou odběry, protože si to rozhodně zaslouží. Video je natočeno v rámci soutěže o Pedrův kanál, kterou pořádá Pedro s kanálem Pedrozgym a vlastníky mu všechna práva povolují použití a jeho ukázku hodnotící video na kanál Pedrozgym. Tady na pozadí vám běží jízda T1 z pražského výstaviště, to nevím kam. Asi někam na Štrosmajerovu náměstí, možná na Masary. Týpek prostě na Masary, natáčí, jak jede tramvají. Jo, to je výstaviště, jo, tam to znám, jasně. OK, já jsem si celý tohleto video proklikal a teď jsem se dostal zpátky na začátek, protože mi na tom videu vadí pár věcí. Za prvý ta kvalita toho zpracování, protože ten obraz je strašně roztřesený. Já chápu, že asi týpek úplně nemá na to, aby si pořídil nějaký úchytky nebo něco profi nebo tak na kameru, ale na druhou stranu myslím si, že ten mobil nebo cokoliv i by se dalo podle mě nějakou izolepou nebo něčím DIY si vyrobit nějaký držák, který bude fakt na tom držet a tím pádem ten záběr bude víc smooth, ale to se bohužel nestalo, pravděpodobně to bylo točený z ruky, což je na tom dost znát. Za druhý ta zvuková kvalita fakt není úplně OK a za třetí si nejsem úplně jistý, jak moc správně je jako řešitelný to, že tam ukazujete SPZky těch aut, že tam prostě rozčasto je vidět nějaká SPZka. Nemyslím si, že to je úplně v pohodě. Myslím si, že tohle to je trošku jako pain na tom videu asi největší. Nejdřív pustit do papírku a ještě předem. Tohle video
právě zařazené mezi soutěže o Petrův kanál. OK. Jdeme na náš Google papírek. Jako první otázka. Máš adventní kalendář? Byl celou dobu pod váma. Na tom videu není vlastně nic jako extra špatně, to video je natočený docela dobře, má tam docela OK úhel kamery, asi na tom není moc potřeba jako co vymýšlet, docela mi přijde, že i kluk to má v hlavě srovnaný, říká docela jako hezky ty věci, zajímavý, mluví dobře, prostě jasně ta obrazová kvalita by mohla být lepší, ale já úplně tohleto nechci zas tak moc těch videích kritizovat, protože chápu, že někdo třeba nemá úplně ty peníze na to si pořídit nějakou top kameru a ta kvalita je prostě dostačující. Stejně na ty videa většinou všichni koukáte na mobilech, někdy večer, když ležíte v posteli nebo když jste na záchodě, takže ta kvalita je za mě docela OK. Bohužel, co musím říct, je to, že ten formát není podle mě úplně OK. Podle mě Q&A nemůže prostě točit člověk, o kterém nikdo zatím pořádně neví, který není nějakým způsobem, když to řeknu blbě, slavný, protože když já někoho neznám, tak mě asi úplně nezajímá, jestli má adventní kalendář, nebo jestli má nějaký tradice, nebo tak. Je to vyloženě video, který teoreticky může pobavit nějakých pár jeho známých, který ho znají, a tím pádem to pro ně může být zajímavý, ale pro mě jako pro člověka, který ho nezná, je to vlastně nezajímavý video. Takže takovýhle formát si myslím, že není úplně vhodný. Teď tam myslíš, že no, bylo to takový, já jsem takový trošku hyperaktivnější, no, i když, no, projdeme si to všechno. Takže jak už jsem zmínil. Mě tady na tom videu trošku vadí jedna věc, a to sice to, že tady frér vypráví o tom, kolik sportů dělal a kolik sportů hrál a proč to teda nenatočil, proč tady dává nějakou fotku, nějaký pálky nebo nějakýho míče nebo nějakou fotku, jak dělal atletiku, tak jsem měl prostě sebrat, jít někam na hřiště a ukázat, jak umí hrát tenis nebo jak umí hrát fotbal nebo jak umí lyžovat nebo jak umí něco. To je ten formát, který hledám na svůj kanál, ne to, jak si někdo vlastně sedne za počítač, nafláká tam takhle fotky a do toho prostě bude něco vyprávět. A stejně tak musím říct, stejně jako u toho minulého případu, tak opět, pokud máte jenom pár sledujících, tak podle mě zas až tak ty příběhy tolik lidí nemůžou zaujmout, protože ty lidi, kteří vás neznají, tak nebudou poslouchat jakoby ten příběh. Je to hrozně, tohle je podle mě hrozně jako špatný formát na to, když ještě nemáte nějaký počet odběratelů, který by vás jako sledovali a který by vás nějakým způsobem znali a který by se chtěli o vás něco dozvědět, protože jak si člověk vyhledá takovýhle video? Jak si člověk vyhledá Q&A od někoho, koho nezná? Nevyhledá si ho prostě, to na něj jakoby nevyskočí. To by muselo být nějaký hyper, super, mega zajímavý jako příběh životní, ať už v negativním nebo v pozitivním slova smyslu, aby to někoho jako zaujalo i někoho, kdo vás do té doby neznal, ale tohle není prostě video, který já hledám, nebo tohle, takhle si já nepředstavuji video, který by mělo vyhrát můj kanál. No tak jo, já si myslím, že to pro dnešní video bude stačit. Já vám děkuju moc za zhlédnutí, doufám, že se vám v rámci možností líbilo. S vámi dejte vědět nějaký svoje názory, jestli jsem měl úplně nesmysly, nebo jestli s tím souhlasíte. A znova ještě upozorním to, že neposílejte mi žádný svoje starší videa, neposílejte mi videa bez té zmínky, neposílejte mi videa, kde mi prosíte o ten kanál, neposílejte mi videa, kde říkáte, co budete dělat na tom kanále. A pošlete mi prostě video, který byste chtěli vydat na tom kanále. Video, jaký byste na tom kanále normálně vydali. To je úplně nejlepší, co vám můžu říct. A nezapomeňte tam tu hlášku. Ještě tady mám strašně moc nepřečtených e-mailů, na který se podíváme příště. Dneska jsem jich prošel nějakých 120-150, takže mi jich tady chybí ještě polovina. To si ukážeme příště a myslím si, že příště už to bude mnohem lepší, takže se máte na co těšit. Nicméně, pro dnešek už to teda bude všechno. Mějte se fajn a vidíme se příště. Čau.